Tanečnice, které jsou na stranách, tak to jsou tanečnice, které jsou oblečeny v kostýmu pro takzvaný fešácký tanec, neboli také se mu říká motivní tanec. Je to tanec, který vznikl až ve 20. století, je to tanec nový, poměrně z nové doby, nakonec nasičují tomu i materiály, z kterých je to vyrobené. A tento tanec prostě je takový poměrně rychlý, energický a motivní se mu říká proto, protože tanečníci mají přes ramena takové pestré barevné šály, které právě do určité míry znázorňují motivní křídla a tanečníci věří, že představují motýla. Takže to je jeden druh tance, který bude teď zastoupen, a ten druhý je takzvaný rolničkový tanec, nebo jingle dress dance. A můžete si všimnout takových těch poměrně nezvyklých kopnoutků na šatech, kterých je tam našito několik set. A opět tento tanec je modernějšího druhu, vznikl opět ve 20. století, tentokrát ale v Kanadě. Původně ty tvůrci našívali na tyto šaty bité kosti, které o sebe cíkaly. Není, ale teď už dost řečí, pustíme se do toho, protože tyto dvě kategorie teď uvidíme. Jak už jsem říkal, bude se jednat o spojení dvou tanců, rolničkového a motivního. Opět spadající do té modernější doby. Tento tanec je hodně fyzicky náročný, mnohdy ho, nebo dost často se v něm objevují i takové ty prvky trošku atletického charakteru, takže tanečníci vlastně, kteří ho tančí, tak potřebují být i docela v dobré fyzické kondici. Takže se do toho pustíme. Fancy Man.